Ono je to podle mého názoru naprosto jinak. Přírodě je úplně, ale úplně jedno, jestli používá fyziku, chemii, sociální vědy, historii, ať si vymyslíme cokoliv. Všecko tohle je pouze lidské dělení a lidský přístup. Takže ta příroda to dělá od úsvitu věku, od vzniku země stále stejně a má dost času. My moc ne. A proto si pomáháme těmhle, nebojím se říct, berličkami těch vědeckých škatulek, výtvarnických škatulek, konceptům a realismu. To jsou všecko jenom lidská dělení. Já si myslím, že bychom měli v čistém úžasu stát nad proužkem cigaretového kouře a jenom to vnímat. A s hlubokou pokorou k tomu něco říct nebo pokusit se to vysvětlit, což je, řekněme, vědecký přístup, anebo udělat na základě těch pocitů a toho pozorování nějaké dílo. To je všecko. Zanášet do toho nějakou hlubokou filozofii, sociologii je zavede zkoumání, bádání v podstatě do slepých uliček. Jenom s hlubokou pokorou vnímat přírodu a snažit se ji pochopit. Nic víc, nic méně.